Tady na 13. vícehlasech a dneska tady vítám také pana Miloně Čepelku a Petra Brucknera z divadla Járy Cimrman. Dobrý den ještě jednou na mikrofon. Není to moc hlasité? Asi to stůjí. Je to hodně hlasité. Uberte. 1, 2, 3. Halo, halo, halo. Ještě jako po vás. 1, 2, 3. Halo, halo. Může počít? Halo, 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 halo. Teď je to asi moc? Ne, to je moc dobrý. Málo? Dobrý. Slyšíte mě všichni dobře? Ne. A je to dobrý. Jsem ráda, že se tady sešlo tak příjemné publikum. Ti z vás, kdo už byli na více hlasech nebo viděli některý ze záznamů, už víte, jakým způsobem představuju hosty. Nečtu tady žádné životopisy, ale čtu tady odezvy na anonymní představovací anketu, kdy jsem ve svém okolí se zeptala, kdo je podle tebe ten, který z hostů. Takže teď je na řadě tato představovací anketa a jako první se zeptáme, kdo je Milan Čepelka. Milan Čepelka je herec divadla Járy Cimrmana, usměvavý pán, cimrmanolog, bez něhož se představení jmenovaného divadla nedovedu představit. Princ Jasoň a Uhlobaron. Je to baba. Člověk, který v sobě skrývá dvě protichůdné tváře, Jasoně a Drsoně. Básník, divadelník, píše texty k písním, rozhlasový redaktor, dřívější, ale na country rádiu vystupuje pořád a je to moc milé. Milan Čepelka. Již samotné příjmení napovídá, že je to herec, který je u Cimrmanů přímo stvořen pro role ostrých mužů. Připomeňme například Spermona v Hospodě na Nítince, Drsoně v Dlouhém, Širokém a Krátkozrakém nebo opozičního debatéra v seminářích před divadelními kusy. V civilu je to ale milý vzdělaný muž, básník a mistr českého jazyka. Vyřiďte prosím pozdrav od rodiny Vladimíra Salčáka mladšího. Miloň, Jasoň, Drsoň. Jedinečný představitel ženských rolí v ansáblu Járy Cimrmana. Dalo by se o něm hovořit dost dlouho, ale nevím, co bych vypíchl, snad asi poručíka Pihrta a Mamku z Aktu. Paní Čílová ze hry Akt. Skleničky skleněné. Přítel, blízký přítel. V první řadě princ Jasoň. Moc ráda vzpomínám i na další role Miloně Čepelky v rámci divadla Járy Cimrmana, třeba na jedinečnou Mamku Žílovou. Do ruky se mi nedostalo příliš mnoho literárních prací Miloně Čepelky, ale nad jeho haiku jsem si s uznaným úsměvem říkala, že i v této oblasti je autor talentovaný suverén. Bývalý učitel, básník, ale hlavně celoživotní herec divadla Járy Cimrmana. Průvodce pořadem dechové hudby. Veselá kopa, která je zkrátka svá a má ráda veselo. Osobitý smysl pro humor. A nakonec výrobce vzducholodí. To je Milan Čepelka. Teď si odpovíme na otázku, kdo je pan Petr Bruckner.
Bruckner je také herec divadla Járy Cimrmana. V představeních mnohdy stvárňuje ženské role. Výborný herec. Myslím si, že se před herectvím věnoval jinému zaměstnání. Také se domnívám, že je absolventem písecké průmyslovky. Setkala jsem se tam s ním, když probíhaly oslavy k výročí založení této školy. Vlasta, co není Vlasta? Z neherce a typu člověka, který by se v jiném divadle nemohl ani postavit do portálu, natož mluvit na jevišti. Se v divadle Járy Cimrmana stal velkou hereckou hvězdou. Dokázal se nezapomenutelně prosadit i ve filmu nebo v televizi. Pan Bergner je opravdu velmi známým hercem. Fotograf. Viděl jsem jeho výstavy v Písku. Dělá krásné portréty. Usměvavý pán, který se směje stejně byla na jevišti, jakož i v šatně. Chovatel, chovatelka, Leghornik. Mistr sportu, který se potopil na dno Lipenské přehrady, aby zjistil detaily starobince, které kde Cimrman napsal svou hru Lijavec. Stvárnil legendární postavu Vlasty a Zlatovlásky. Jsem na dvě stránky dokonce. Ne, to je pokračování. Mám tady ještě hodně stránek na tento večer. Někdo, kdo se za žádnou cenu holit nebude kvůli jedné pitomé roli, notabene, když u divadla končí. Usmělavý herec na jedných rolích. Chová zajíce, který zvedne uši, když se řekne je telíček, ale plete si ho s Maruškou, která je cvičená. To je podle mě spisovatel, možná i básník, ale nejsem si tím jistá. Potom tady budeme, můžeme, anebo jestli to chcete vyvrátit rovnou, budeme tady potom mít tak hodinu a půl na to vyvracet něco z té ankety nebo potvrzení. Člověk s nejdelším nechtem. Já to jsem taky byl, ano. Lopo, prašnář, nepovedený zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Petr Bruckner na mě působí dojmem milého, srdečného člověka a věřím, že je takový i doopravdy. Líbí se mi, jak hraje Leopolda Brašnáře a samozřejmě i ve všech rolích divadla Járy Cimrmana. Je to rodák z Písku a vzhledem k rivalitě našich dvou měst, to znamená jasný bod pro soupeře. Petr Bruckner. Si to budeme bučovat. Ano, děkuji. Je to slyšet dobře, ano. Já si nalistuji otázky. Dneska budu možná více listovat, protože toho materiálu mám více. Většinou začínáme tím, že se ptám, vzpomínáte si, kdy jste se vy dva setkali poprvé, jak vy dva jste se poznali? Já si to vzpomínám. Mě jednou Ladislav Smoljak, s kterým jsem já bydlel v jednom městě v Radnici nad Labem, mě jednou řekl, že dělají s klukama takové divadlo, jestli já bych tam nechtěl, že tam potřebují takovou takzvanou holku pro všecko. A když jsem přišel na první zkoušku divadla Járy Cimrmana, nebylo tam divadlo, ale byl tam SH kvartet na jevišti, ale potom se začali trousit ty protagonisti a mezi nimi se vytrousil taky Milan. Přitrousil. Takže já jsem se s ním potkal velmi brzy. To bylo ještě před premiérou hry Akt. Velmi brzy, samozřejmě, já si na to vzpomínám taky, protože my jsme ti dali za úkol za prvé stahovat oponu a za druhé myslím, že jsme taky toužili, abys napovídal.
Taky ano, ano, ano. A já jsem oponost tak, ale nápověda pro mě byla špatná. No ono totiž nápověda, to je velmi těžké povolání. To málo kdo umí, to teď vidíme, když ji potřebujeme na stará kolena a nikdo z těch takzvaných kvázi nápovědů, kteří se tam hrnou do toho zákulisí, aby se na nás dívali a zkoušeli sem tam něco hodit, to neumí. Z našich techniků, protože jinak, jak říkám, je to zvláštní zaměstnání a nápovědu my tedy vlastně nemáme. Nápověda je opravdu, to se musí umět. Já, mě jednou vyprávěl někdo, myslím, že z Karlína, kde přišla nová paní, která měla napovídat. Která to vůbec neuměla. A tam prý se stala situace, že ten herec najednou začal bloudit, jo, bylo to tak, a ona takhle zezadu, prý na něj mala, špatně. Všecko špatně, snoba. Takže taková nápověda z toho dobře. Nemusíme chodit do Karlína. Předminulý týden jsme se, já nevím, co jsme to hráli, ale Robert Barta, kamarád, který už původně tedy kulisák, dneska jevištní mistr a hraje s námi taky samozřejmě už na jevišti, protože u nás technika zásadně po letech vstupuje na jeviště. Tak seděl u té nápovědní knihy a teď opravdu někdo potřeboval hodit cosi. A už nevím, kdo to byl, ale na tom nezáleží. Vím, že se tam zoufale díval doprava, takhle, tak jsme se dívali s ním. A vidím, jak Robert Barta se takhle tvářil. Prostě zíral na nás, a když dovolíte, obdivoval, jak hraje. No tak si tam došel zkrátka ten příslušný člověk a on mu to hodil. My už dneska se snažíme nějak neskrývat, že občas potřebujeme pomoc. A diváci jsou velmi, velmi tolerantní a dokonce myslím to chápou a když jsou svědky takové situace, tak je to spíš pobaví zatím. Doufám, že to ještě není trapné. Ale ona, i taková nápověda od kolegy na jevišti taky není zrovna nic extrémního. Totiž třeba, když se stane, že najednou přijde palma, takzvaná palma, a vy zůstanete štajf ticho, a ten kolega vám řekne, teď ty. Jo. Je to někdy dokonce zlomyslnost. Ale vzpomínám si, včera jsme přece odpoledne hráli spolu České nebe. Ano, ano. A ty máš v textu větu bez ohledu na pohlaví. Ano, bez ohledu na, ano, ano. Jo? A ty si neřek. Prej. Řek. Ty jsi řek? Řek. No a já nevím, jak to bylo, protože já jsem navazoval a mluvím a najednou babička Marek Šimon, který sedí vedle mě, mě napověděl a řekl mě, bez ohledu na pohlaví. Já si to pamatuju, on mi to řekl taky. Jakože mi to napovídá. Tak já blbec jsem zbaštil hada a řekl jsem to taky. Nepasilo to tam vůbec. Že se to měl řekl tak rychle, že on to asi si to hodně nevšel. Já si můžu položit další otázku. Co máte vy dva společného? Kromě divadla Járy Cimrmana, našli by se ještě nějaké jiné styčné věci, které vás spojují? No, máme společného, že například já jsem prvně, to bude teď znít, já jsem prvně pil červené víno s Petrovým bratrem. S mým bráchou, s kterým
jsme byli v Gruzii. Ne, tohle to bylo dávno, kdysi, páni, já jsem začínal si psát různé básničky a tak jsem zvolna pronikal mezi ty adepty literatury a Josef Pepík mě jednou řekl, pojď, chceš se podívat do klubu spisovatelů? No, mě bylo ten krásy 23 nebo 24, takže jsem byl úplně, ano, samozřejmě, že chci. A vzal mě do klubu spisovatelů na Národní třídě 9 a poručil mi tam dvě deci píčí krve, pamatuju si to dodnes. To byl zážitek. A nevěděl jsem, že posléze po letech poznám jeho mladšího bratra Petra. A my máme ještě společný vzadu rolí. My jsme vypasovali ty dámské role, takže... Se obličí po mně. Takže tohle my máme společné. Já jsem ještě u obou vás, když jsem nastudovávala materiály pro tento vícehlas, zaslechla nebo si přečetla vyjádření o fotbale. Teď zrovna máme mistrovství světa ve fotbale. Já se budu vkládat různé takové své zážitky ze svého života. A teď můžu vložit jeden z nich, kdy víte sami, že teď je všude samý fotbal. Tak jsem to doma komentovala. Ještě, že vymysleli ten fotbal. Co by lidstvo dělalo, kdyby nebyl? A můj 7letý syn na to. Nudili by se jako já. Tak vím, že vy, pane Čepelko, jste asi fotbal rád hrál, kdežto vy, pane Brucknere, naopak nějak jste ho moc neměl hrát. Já jsem ho hrál rád jako kluk, to ano, ale jenom tak, rekreačně. Tehdy jsme si vždycky dali dva barety takhle daleko od sebe, tam si stoupil nějaký, který dělal, že bude brankář, no a ti ostatní se do něj trefovali mezi ty dvě čepice. Musím říct, že se mi jednou přihodilo, že jsem stavěl tu branku a byl tam papír a já jsem tam chtěl dát tu čepici, tak jsem do toho papíru kopl. Nepřejte si slyšet, co jsem nakopl. Měl jsem úplně nové bílé tenisky. Ale včera jsem se díval, nedíval jsem se, protože já už to nevydržím celý zápas sledovat. No, zvlášť, když je mi to jedno, jestli vyhraje Brazílie nebo Švýcarsko. To jenom člověk se rád dívá na ty, kteří to umějí hrát. A tak jsem se díval předtím na něco jiného, bylo asi 8:30, jsem to přepnul na ten zápas a zrovna padla ta krásná první branka. To jsem si tedy pochuchral. Já mám s fotbalem zvláštní zážitek. Já už jsem to možná někde říkal. Já jsem dělal v Praze v takovém jednom podniku projekčním a tam se hrál takzvaný mezipodnikový fotbal, mezifotbal turnaj. A tam byl u nás byl takový ten klub, který to organizoval a říkal, kluci, pojďte, pojedeme do Troje, tam je takový hřiště obyčejný. Jeli jsme do Troje, on nám hodil míč a řekl, tak, hrajte. Pozoroval nás, jak udělal tu sestavu. No a pak se nám zavolal a říkal, tak ke mně, pojďte. Jsme se postavili do řady a on takhle šel od jednoho kytru a říkal, do útoku, do obrany, což do branky, přišel ke mně a říkal, ty jdi pryč. Moje slepá ulička, už jsem se nikdy podporoval. Místo české uličky slepá ulička. Já mám těch slepých uliček několik. Tak jestli o nich chcete povídat? O těch dalších? Já řeknu ještě ty dvě. Sice když jsem byl malej, to mě bylo asi 5, ještě jsem nechodil do školy a můj tatínek byl sokolský funkcionář. A vzal mě taky do Sokola, aby prostě přivedl svého synka a zařadil ho mezi Sokoly a mezi cvičence. A já si pamatuju, že jsme v té Sokolovně v Písku, měl jsem takový bílý tričko a tepláčky a tam jsme jako s klukama běhali to. Nicméně, najednou se do rohu postavil, to si pamatuju, bratr Váňa.
a zařval. Potor! Já už jsem do Sokola od té doby nepamatuji. To k tomu dodám něco podobného. Moji oba rodiče byli Sokolové, dokonce cvičili, nebo nevím, jestli cvičili, ale byli na tom posledním sjezdu před tím sletu. A já byl doma sám s babičkou a s dědou a co jsem to chtěl říct? Jak jsem šel prvně do Sokola, já, takže trvali na tom, že taky musím do Sokola, tak dobře, no, tak to bylo těsně po válce, mě bylo těch, kolik, 49, asi 9, necelých 9 roků, a tam byl cvičitel pro ty chlapce, říkalo se mu opička Brandeis. Ten se jmenoval Brandeis a vypadl chudák opravdu jako opička. A ten opička zas měl nás tam prvně a rozhodl, že zkusí naše talenty sportovní, že vylezeme na vysokou, na tu vysokou kladinu, co na ní posléze tak hezky cvičila Eva Bosáková, a že tam budeme skákat po jedné noze přes tu celou kladinu. No já skočil dvakrát, byl jsem na zemi a řekl jsem to tež, co Petre, a už mě se nikdy nedostane. Bohužel. No mě to mrzí. Já mám ještě poslední slepou uličku a to je dabing. To mi jednou kamarádka jedna říkala, ty jsi ještě nikdy nebyl v dabingu, to bylo před letě, já jsem řekl, čeče, nebyl. Říkal, hele, to jsou za odpoledne pěkný prachy, to byly 140 korun za odpoledne. A tak jsem tam přišel a... No, za odpoledne, za dvě hodiny. Ne, no, to bylo ano, za tu frekvenci. A to bylo na Smíchově, dabingový studiu, a tam se daboval zrovna ruský film. A tam už měli takový ty renovovaný herci, tam měli svoje role. Tam byl Jirka Štěpnička, byl tam Masopust a ještě někdo. A oni už měli ty kluky takhle přidělený. To byla ruský film, cvičná plachetnice v kajutě, na takových těch lůžkách leží mladí ty kadeti, ty kluci, a mezi sebou vedou dialog. A teď oni už věděli, kdo koho mluví a to. A teď ten režisér to říkal, tak pojedeme. Teď najednou viděl mě tam ještě. Říkal, je pan Bruckner, co bychom vám dali? Jo, už to vám, kdybyste nám mohl dejchat třetího námořníka. Oni mluvili, já jsem dejchat třetího. První a poslední zážitek na mě. Slepých uliček jsme se mohli dostat k hláškám dětí. Já už jsem tady jednu hlášku řekla a zaslechla jsem, nevím jestli od vás, od obou, ale určitě od vás, pane Brucknere, že myslím, že hlášky vašeho vnuka, že byly inspirací k do scénáře nějakých filmů, anebo jestli jste ještě i v nějakých divadelních hrách je zužitkovali, jestli si na něco takového vzpomínáte, jestli byste o tom mohli něco říct. Kde jste to zjistil? Já si pamatuju, že to jsme, tak mi taky Láďa Smoljak nás navštěvoval, když jsme měli ty malé děti. A tohle to je opravdu hláška, která se dostala do filmu, počkejte, Kulový blesk, kdo to řekl? To ví. Dostrašku Kulový blesk. A sice my jsme Láďovi Smoljakovi jednou vyprávěli takovou na rodičovské sdružení, těch dětí chodila vždycky moje žena, já jsem tam nepáchnul. A jednou přišla Eva z rodičovského sdružení, zavolala si Martina našeho a říkala, Martine, prosím tě, paní učitelka říkala, že ty jsi maloval holkám do sešitu z prostý volenářský. A on říkal, mami, jo ne, malá, no tak možná, že jo. Teď budu dala, to se ještě říká, co jsi to tam maloval? Maluj! Maluj! Teď on třesoucí se, je to blbý, to třesoucí se rukou takhle tam namaloval ten kosečtvrně. A ona na něj zavolala,
Dál, to není celý! Tahle hláška se dostala do kulihový blesku, že tam takhle chlapečka takhle na prvou strukou. To je jediná, co vím. Já si dovolím... On má taky svý... Já mám pět vnuků, teda dva vnuky a tři holky. A ten prostřední chlapec v Hradci Králové, ten je Jindřík se jmenuje, to je takový mudrc. A maminka jim všem vyčítala, že neuklízejí, že by přece, že už se na něčem dohodli a že nedodržují ta pravidla a tak dále. Trvalo to dlouho ten proslov a Jindřich poslouchal a pak řekl, ne, vidíš, mami, pořád si chtěla děti a teď to máš. Já ještě přidám jednu, ale ta nebyla naše, ale vyprávěl nám ji Zdeněk Svěrák nedávno. On měl toho nejmladšího vnuka Ondru a ty jeho rodiče někam odjeli a dali jim Ondru, který mu byly asi 3 roky, na hlídání a už byl večer a Boženka si ho vzal, spal s ní, Svěrákova žena Boženka, a on řekla Zdeňkovi, prosím tě, Ondra už zavírá oči, pojď ho uspat. On řekl, já jsem se tam příkrát takhle a teď jsem mu zaspíval takovou tu ukolébavku, jak složili s Urlířem, mravenčí ukolébavku, jo, mraveneček šel spát za hromádku, klád a teď se mi tam říká a pomaloučku jsem odcházel z toho pokoje, zavřu a ráno Boženka mu říká, neměla bych ti to říkat, ale víš, co řekl Ondra, když jsi odešel? To dítě řeklo, no konečně ticho. Děti umí opravdu vytvořit poklady. Mně hlášky mých vlastních dětí byly inspirací k sestavení otázek pro tento pořad. Takže čtu jednu naší příhodu. Čekala jsem s Vítkem na talentové zkoušky tady na hudební školu. Bylo to hodně dlouhé čekání. Vítek. Mami, já si myslím, že za těma dveřma je hřbitov dětí. Proč si to myslíš? Protože dlouho nikdo nevychází. Vždyť teď vyšli, musíš si toho všímat. Otázka zní, jaké jsou vaše vzpomínky na školní léta? Vzpomínky na školní léta pro mě nejsou zrovna veselý. Já mám tady jednoho spolužáka ve druhé řadě. A vám může říct vzpomínky. Seděli jsme spolu dva roky v jedné lavici. Ano, my jsme spolu. A dokonce jednou mě prodal takový malinký svěráček. Ano, ano. Chtěl sadit 5 korun. Ale a já ho ještě mám. A když já mám v dílně, tak vždycky říkám, já všechno pomenovávám jako zdrobňuju, tak vrátímu svěráku říkám svěráči. Já mám potom ještě na škole jednu vzpomínku, ale to už bylo dlouho, dávno jsem nechodil do školy a sice Hráli jsme v písku v dobití severního pólu a tam je první, já začínám básničkou, školní vrašnička. Tam byly ty písečáci, že jo, a já nejvíce recituju tento verš. Má školní vrašničko s penálem dřevěným, s tebou jsem chodíval zeleným osením. V topě jsem nosíval většinou jedničky, tam vzadu někdo udělal ha, ha. Někdo z mých spolužáků. Já bych se chytil toho, o čem jsme mluvili spolu, ne spolu vlastně,
vlastně. Teď jsem úplně hloupý, s kým jsem to mluvil. Přišla za námi paní profesorka a to musím předeslat, protože i když jsem chodil do čtvrté třídy, tak jsme dostali novou paní učitelku v obočině, no, novou slečnu učitelku, byla nádherná, krásná, mladá a byla současně, už bylo po válce, takže prostě jsme byli takový všichni správně naladění a ona přišla a říkala, co byste tomu řekli, kdybychom si s místními ochotníky zahráli divadlo, opravdovské divadlo. Vy byste hráli skřítky a pozvali bychom jednoho z nich, dospělého, ten bude hrát krále. No tak jo, my jsme byli všichni nadšení, takže jsme byli kluci, jsme se jmenovali Vuky, Muky, Duky, Puky a tak. A holky Viky, Piky, Miky, Diky. Hráli jsme a byla to pohádka Jaroslava Průchy, Matčino srdce. Moc si ji nepamatuju, ale vím, že to bylo můj první vstup na divadelní prkna a moc se mi tam líbilo, musím říct. Taky proto, že jsem seděl na jevišti vedle Olgy Hostovské, která se mi líbila, protože voněla dědečkovou drogérií. A teď jsem přijel sem, jo, jednou jsem v rozhlase v Country Rádiu, jsem asi vzpomínal na to, jak jsme to dělali, jak jsme to hráli a říkal jsem, že mě mrzí dodnes, že nevím, jestli ten Jaroslav Průcha, který tu hru napsal, jestli to byl ten slavný herec z Národního divadla, anebo jestli je to nějaký jeho jmenovec. A pak jsem před měsícem někde objevil, tuším, že v encyklopedii, nebo jsem si četl o někom jiném, a tam najednou jsem se dozvěděl, že Jaroslav Průcha byl řídící učitel z Blatné, který psal divadelní hry, čili mě bylo jasno, že to není ten národní umělec. A teď přijedu sem a ta paní profesorka přišla a říká, já vám chci říct, jak to je s tím Jaroslavem Průchou. A já jsem mi to asi trošku zklamal, chudinku, protože povídám, ale já už to vím a je to přesně asi měsíc, co jsem se to dozvěděl. Ale ona mi to potvrdila, že skutečně asi ho by znala, protože, jak říkala, z Blatné je, že ten Jaroslav Průcha byl tamní řídící učitel, napsal spoustu divadelních her, především pro děti, nejen pro živé herce, ale také pro ploutky. Zajímavé setkání, velice, velice milé a moc mě potěšilo, že ta paní profesorka prostě to v sobě nosila asi nevím jak dlouho, kolik měsíců, že mi to chtěla sdělit, abych netápal. No, přišla druhá, ale mě to stejně potěšilo, protože to byl od ní krásný čin. Vy jste tady zmínil, kdy jste stál poprvé na divadelních prknech. Pane Brucknere, vy jste stál poprvé na divadelních prknech. Až v divadle Járy Cimrmana, nebo někdy už? No, já když jsem chodil v Písku na Průku, tak gymnázium dělalo takové jako literární pořad, jmenovalo se to Večer kapesních můz. A jestli tady není nějaký gymnazista z Písku, to asi není. A já jsem jim tam dělal zvukaře, ale na jevišti jsem nikdy nebyl. Ale potom, když mě řekli Svěrák se Smoljakem, že budu hrát toho žáka cinemanologie, toho studenta cinemanologie v hospodě na Mítince, tak jsem se jako nechal přemluvit. Prostě těch, já nevím, ani 14 slov jsem se naučil. A měl jsem na premiéře takovou trému, ale skutečně, že mě tam skrz tu oponu takhle šoupli a já jsem měl co dělat, abych neřekl, já jsem stejně divadlo nikdy hrát, ne? Ale tohle jsem neřekl, řekl jsem to, no a od té doby, neříkám, že nejsem herec, jsem samouk, autodidakt, ale prostě už dneska už tému netrpím.
Ne, tak to je fajn. Další hláška. Babička zpívá při narozeninách mého syna. Vítek má narozeniny, my máme a tak dále. A Vítek utrousí. Je tohle potřeba? Otázka zní. Zpíváte rádi nebo raději zpět posloucháte? Já zpívám rád. Čím jsem starší, tím radší, protože se přestávám stydět. Ale když jsem byl mladý, tak jsem se styděl velice a zpíval jsem před lidmi velice nerad. Možná taky proto, že když měla maminka svátek nebo narozeniny a tatínek taky, tak mě navzájem nutili, abych se předváděl, abych něco recitoval, ospíval. A to já jsem hrozně před těmi příbuznými jsem to nenáviděl. Ale před obecenstvem, které platí, zpívám rád. Já teda, abych se přiznal, já zpívám jenom v divadle. Neřeknu, že rád, ale musím. Ale že bych zpíval takhle někde, jako doma, že bychom si moje žena totiž vůbec nespívá, takže já bych vítězil, jo. Ale ona za to zpívá ráda. Ale já nějak to netíhnu na tom. Já jsem si opravdu zpíval jenom v divadle. A když jsou vždycky takový nějaký kamarádský sešlosti, tak vždycky tam někdo najednou říká, a teď si zaspíváme. A to já zase radši vyprávím fóry. To umí dobře, ale já vám řeknu, jak je to u nás doma. My ráno jdeme do sprchy, teda každý z vás. Teda duvaný, protože. Ale se sprchou. A když je na řadě žena, tak já jí přijdu umýt záda a od jisté doby přitom jí zpívám. A pokaždé, to je taková moje ctižádost, aby to pokaždé byla ráno úplně jiná písnička. No, a musím říct, a národní písnička. Jenom jsem tam mezi to strčím polku, když mě žádná národní nenapadne. A třeba, že moje žena zase naopak, nikdy se mi neslyšel, že by si jen tak samovolně prospívala pro sebe, tak tady, když můžeme udělat duo, tak zpívá se mnou. Třeba já do lesa nepojedu, to umíte. To jste dobrý, rodina. No, ono se tady nejlíp zpívá v koupelně anebo na záchodě, tam to totiž nejlíp zní. Ale já mám ještě se zpěvem, i když nespívám, ještě takový zážitek. Moje dcera bydlí ve Vysočané v Praze a o dvě patra nad ní má byt, když tady v Čechách je Magdalena Kožena. A já jsem jednou byl u mý dcery na záchodě právě. A takhle bylo pootevřené to okýnko do toho světlíku a najednou já slyším po dvě patra vejš, Magdalena Kožena zpívá, zkouší. Zřejmě taky se dělá na záchodě a zpívala zkouší. A já jsem si uvědomil, že když jdete na Magdalenu Koženu v New Yorkský metropolitní opeře, zaplatíte za lístek $500 a já to tady mám zadarmo. Prvný zážitek se zpěvem. No, já mám taky zážitek se zpěvem, ale ten byl Ježkovi zraky. To svirák takhle přišel před 5 lety a říkal, budeme ve Smetánově síni dělat operetu Proso. A ty budeš zpívat solo. Já jsem si myslel, že kecá. Protože proč bychom měli ve Smetanově síní, my když to děláme normálně na Žižkově a na zájezdech, protože hospoda na Mítince je jaksi část, že to je údajné operety, velice dlouhé Proso. No ale ono to bylo smrtelně vážně, chlapci už měli prostě plán, že s Českým národním symfonickým orchestrem ve Smetanově síni. A já jsem tam byl tedy pod vedením Libora Peška s tím velkým ansámblem. No, a já jsem dostal za úkol zpívat jednak teda píseň ty české panenky z operety Perlipaly Serafinky
a potom duet z polské krve Blondýnky Něžné. V duetu tedy, představte si, se solistkou opery Slovenského národního divadla v Bratislavě Andreou Kohoutkovou, která byla o dvě hlavy větší a širší. Ale to je jaksi mimochodem. No, dobře, tak já jsem se umolil, když jsem viděl, že se nedá nic jiného dělat. Připravil jsem se velice dobře, měli jsme dvě zkoušky, dvakrát jsem si to zaspíval s tím orchestrem někde ve zkušebním sále v Hostivaři, pak přišel tedy den D, nastoupili jsme skutečně do Smetanovy síně a já jsem měl ten text vytištěn velkými písmeny na dvou stránkách pro všechny případy, kdyby se mi to vykouřilo. Měl jsem tam připravený pultík notový, dal jsem si tam takhle pěkně. Když jsem přišel, tak jsem si tam položil ten text vedle sebe, ty dvě stránky. Podívám se na toho Libora Peška, že jako jsem připraven, on zvedl ruce, kapela začala hrát, já jsem měl začít zpívat, tedy začal jsem, ale přitom vidím, že ten pultík je prázdný. Ty dva papíry tam nebyly. Já neumím vyprávět a neumím zjistit, co všechno se ve mně dělo. Ale prostě já zpíval a přitom jsem šrotoval, co bude, jestli pak to neskazíš, jestli pak prostě ti to bude naskakovat. Teď jsem kouknul dolů a vidím, na podlaze byly ty dva listy. Nějaký vítr blbec se zved a odpouklo. No a já jsem se toho nevšiml. No tak nešlo se sehnout, to nešlo. Takže jsem to odspíval, jenom na jednom malém místečku jsem si tečku zaškobrt, ono to není ani tak moc slyšet na té nahrávce, ale řeknu vám, to bylo hrozné. A pak se zvedl ten potlesk a to bylo taky hrozný, protože já jsem si říkal, dělej si ze mě srandu. Je jim mě líto, nebo jak to vlastně je. A když jsme potom zpívali s tou Andreou Kohoutkovou ten duet, tak to už jsem tedy, to už to ze mě spadlo a to už jsem si užíval, ale nechtěl bych to zopakovat. Tak jako bych nechtěl zopakovat Cimrmana v říši hudby, to znamená tedy operu Úspěch českého inženýra v Indii v Rudolfínu, kde jsme to jednou taky dávali, však jsem byl u toho, můžeš k tomu něco říct. Pražské jaro, protože to byly taky silný nervy. Rudolfínu. Já vždycky říkám, když se mě někdo ptá, jak ten můj život proběh, a já říkám, prosím tě, dovej si představit, že já jako laik, naprosto netalentovaný, to omyl, jsi talentovaný, ale sám Miloš Forman o tom byl řečený, nejlepší český najemný herec. Když si, no prosím vás, komu se to stane, že si zahraje na Národním divadle, na té kapličce, zaspívá Rudolfínu, zaspívá si ve Smetanově síni s Českým symfonickým orchestrem. Mimo to jsem ještě hrál jednoho z bratří Čapků na Slavíně na Hřbitově a vystoupil s Bolkem Polívkou v cirkuse, tak co už by člověk měl čekat? Nic. Ještě bychom zůstali u hudby, jak jste na to s hudebními nástroji, umíte na nějaký hrát nebo hráli jste v dětství? Já, to bude krátké, hrál jsem 7 let na housle, jenomže já byl mrňavý od samého začátku až do samého konce. A tak jsem nikdy nehrál na housle celé. Nejdřív na půlky, pak na 3/4. Ale 7 let jsem je trápil, už jsem lez do těch poloh, všecko dobré,
hrál jsem Wolfartovi etídy, pane. Jenomže pak struny popraskaly, mě to nikdy, se přiznám, příliš nebavilo. Já bych si bejval drzal raději ty písničky, ale on mě nutili hrát i ty. No, takže když přišlo po letech, že bych to měl zkusit na těch celých, a je to jenom pár let, kdy jsem propadl takové žádosti a na jisté společnosti, takovém setkání jsem prostě do ruky vzal, že to zkusím, tak jsem splakal tak strašným způsobem nad svým výsledkem, že zkrátka housle jsou sice krásný nástroj, ale ke mně už dávno nepatří a nikdy patřit nebudou. A mě by zajímalo, když píšete texty k písničkám, tak to si nepotřebujete na něčem přehrát? To si přebrnkám jedním nebo dvěma prsty na pianinu doma. No, to jo, to si přebrnkám, protože z těch 7 let mě samozřejmě zůstala znalost not a jakési ponětí o hudbě, takže zaplať pámu za těch 7 let, to já se, ale hrát už, to už nejde. Já s hudebním nástrojem, mě donutili jako dítě chodit na klavír, mě chodit na klavír, protože můj brácha hrál a měli jsme doma pianino a mně se to líbilo, takže jsem chodil k panu profesoru Marelovi v Písku a začal... Opočeňák. Ano. Víš to? Vím to. A protože jsem začal v zimě, tak pan profesor Marel měli to piano měli v pokoji, ve kterém se netopil. A pan profesor mi jednou řekl, já jsem, to bylo, cvičil jsem tu bajerovku a on mi řekl, prosím tě, můžeme hrát v rukavicích, klidně. A mě to strašně nebavilo v té zimě a ještě prostě na piano a v rukavicích. A já jsem jednou přišel na hodinu v parčánkách. Ale jsem strašně rozčílil a já už jsem potom do piana chodit nechtěl. Ale protože jsem jazzový panda a jazzofil, tak jsem si pak doma tak jako nějaký takový věci jako na piano naučil jako samouk, ale že bych, mě to do dneška mrzí, protože já ty muzikanty obdivuju, protože dá si představit, kolik těch not je málo. A vlastně noty jsou mezinárodní jazyk, oni ty noty jsou ve všech zemích všude na světě stejný. A já to neumím. Já dokonce ani noty neznám a dokonce mě vyprávěla jednou paní profesorka Petrová, což byla manželka pana, nebo je, ona je ještě, ale on už není, Zdeňka Petra, hudebního skladatele, že k ní přišel jednou pán, takový asi v mých letech, a říkal, prosím vás, paní profesorko, mohl bych k vám chodit na klavír? A ona říkala, no tak klidně můžete, děti, já beru děti a klidně vás, ale už jste někdy hrál. On říkal, no tak trošku hraju, no, tak ona rozložila noty na piano a on začal hrát a ona asi za 2 minuty říkala, čeče, co to hraje? Znáte vy vůbec noty? A on řekl, paní profesorko, znám, ale ne jménama. To je takový dopad asi já. Takže přejdeme k další vsuvce. Vítek. Já chci špejly. Já. To se říká jinak. Vítek. Hergot. Jak vás vychovávali rodiče? Byli na vás přísní nebo laskaví? Přísní i laskaví. Stačilo ukázat takhle na kredenci, tam vyčuhovala rákoska a já jsem začal sekat dobrotu. A málo kdy. Ani se nepamatuju, že bych někdy dostal tou rákoskou doopravdy. Ale přesto táty jsem se bál, protože on se tvářil hrozně přísně.
nevím, co bych tomu dodal nic. Myslím si, že příliš velký strach dětí z rodičů není dobrý. Já neříkám, že jsem měl příliš velký, to ne, ale když o tom přemýšlím, příliš velký strach z rodičů si myslím, že dobrý není, ale na druhé straně takové to, ať si děti dělají, co chtějí, to mně taky připadá scestné. Já jsem byl rozmazlované dítě, protože můj brácha byl o 11 let starší a víceméně už jsem byl taková náhrada. A já jsem byl i z dědečkovy strany a babičiny strany nejmladší vnuk, takže mě prostě rozmazlovala celá rodina. Ale potom, když jsem začal chodit do školy, tak už rodiče začali být přísní, protože ty prašnice jsem nikdy Další příhoda, babička. Děti, až se vrátíte z procházky, budete na zahradě hledat překvapení. Vítek zklamaně. To bude zase křovinořez. Babička i já překvapeně. Cože? Proč křovinořez? Vítek. Jednou si nám říkala, že máš v autě překvapení a měla si tam křovinořez. Babička se smíchem. Ne, dneska to bude pro děti, ještě ke dní dětí. Vzpomínáte si, že jste někdy byli zklamáni nějakým dárkem nebo po jakém dárku jste toužili? Tak já jako rozmazlované dítě si nepamatuju, že bych toužil po nějakém dárku. Zklamán? Ne. Já vím, že vždycky přišlo něco, z čeho jsem měl radost, ale vždycky tam potom bývaly jako nějaký ty fusekle, rukavice a takový ty dárky. Já jsem potom chápal ty děti, říkají, proč nám dáváte dárky, které nám stejně musíte koupit. Já jsem dostal tenisovou raketu a to jsem byl zklamaný, protože zaprvé jsme u nás neměli žádné tenisové kurty, anebo na ně děti nesměli, nebo jak to bylo, ale já hlavně jsem byl, jak jsem předeslal, poněkud menší a slabší, takže já jsem tu raketu sotva unesl, natož abych s ní mohl mávat a to smysluplně. Takže ta popraskala, ještě tam někde nahoře je rám u nás. To už byl krásný veterán. To už... No to velmi krásný. Johanka mi dala do vlasů sponky. Po nějaké hodině, co jsem je nosila, se na mě podívala a komentovala jednu z těch vrcholových. Mami, ty máš tu sponku jako kašperk. Vzpomněla si, že jsme nedávno asi byli na kašperku, nějakým způsobem mi to přišlo podobné. Jaká jsou vaše oblíbená místa k výletům nebo návštěvám? Povídej, já si budu vzpomínat. Výletům a návštěvám oblíbená místa, tak já, protože nemáme chalupu, mně stačí náš barák Brandejce, který se nám řídí na hlavu a ještě abych někde... Takže my jezdíme dost na výlety a my jezdíme každý leto na týden na 14 dní do Písku, kde už sice nikoho z rodiny nemáme, ale máme tam takový penzion, na který jezdíme, kde bydlíme. Ale mám takový dvě místa, které jsou tady v Jihočeském kraji a kam... Vždycky, když jsme v Písku a nemáme už kam jezt, už jsme byli na Strakonici a ve Strakonici jsme byli v tom, víš, jak se to myslí, v Prachaticích a když už nemáme kam jít, tak vždycky jedeme, letos jsme už tam taky byli, na zámek Kratochvíle a na Lomec. Ten Lomec je obrovský takový magický místo, že jo? A Kratochvíle taky. Já si představím tu Kratochvíli, jak tam měl ten Petr Vok, jak tam měl ty holky. A já jsem dokonce mým vnukům vnutil tu představu, že ty domečky, které jsou takhle podél té zdi, že v každém tom domečku by bydlela ta jedna jeho, že ty domečky jsou postaveny pro ně. To prý vůbec není pravda. Tak to je moje opravdu oblíbené místo. Nicméně Hrad Zvíkov taky, protože tam můj brácha, když chodil do školy, tak tam dělal jako brigádníka kastelána, my jsme tam jezdili za ním a
a znali jsme ty smrtovy, které tam dole převážely a měli tam tu dole tu, to, ten přívoz. No, já, jak jsem předeslal, jsem z Opočna, takže my se jmenujeme teď Opočno pod Orlickými horami už dlouhá léta, čili pro mě jsou ty Orlické hory docela velkým lákadlem, takže vždycky v létě, jenom v létě, v zimě mě to neláká, já zimní sporty neprovozuju, protože když začaly být ty umělé skluznice na lyžích, tak jsem si je jednou půjčil v Krkonoších, že se projedu, a ono to jelo tak rychle, že jsem musel takzvaně hodit kotvu, a tak jako jsem to provedl s tím cvičitelem Brandy, jsem řekl, už mě nikdy tady neuvidíte, tak ani stráň a sjezdovka mě už nikdy od té doby neviděla. Ale v létě si na ty hory rád vyjedu, pak tam dokonce dlouho i chodím, já tady mám chodit, říkají doktoři, takže to se mi povede, jo. Odchod z jahodové plantáže. Když ale ono je pořád jahod všude dost a dost a pořád se sbírá i na odchodu. Když to Vítek už chce domů a pospozuje. Odolávejte. Čemu musíte odolávat vy? Teď jste mě zaskočil, čemu já musím odolávat. Já nevím, já teda Miloňovi asi zatím vzpomenu. Já si taky vzpomínám. Já mám ještě tak další, možná nápovědu. Můj syn mi jednou řekl, mami, neusmívej se, já se pak musím smát taky. Mě by zajímalo, jak odoláváte smíchu na jevišti? My neodoláváme. My máme smích v hlediště strašně rádi. A já si myslím, že to je taková pravda, že ten smích léčí. Jednak to okysličuje mozek. A já si myslím, že humor a tohle to nám speciálně v těchto dobách dost chybí. A já si myslím, že je důležité. Víte, na tom jevišti, ze začátku samozřejmě jsme se všichni tvářili, jakože smát se my, kteří máme bavit, že to není dobře. Ale když jsme zjistili, že když nás potká na tom jevišti něco, co je k smíchu, a neodoláme, a lidem se to líbí, tak, jak jsem říkal, už neodoláváme. A smějeme se rádi s publikem. Já teda, když vás takhle tady vidím, tak já jsem několik měl takovýhle besed, a vždycky tam byla, bylo to třeba v Písku, a vždycky tam seděla moje žena a ona o mě... Jseš rád, že tu není. Ale ona o mě říkala, že jsem ukecaný. A říkala, prosím tě, ty jsi tak ukecaný. A já jsem si vzpomněl na jeden vtip, který vám musím říct. Architekt Karel Honzík, který projektoval spoustu takových těch baráků, takových těch, no těch pěkných, třeba v Praze ten bývalý benzíňák, dneska to bylo, pak to byla budova ROH, tak on prý byl taky strašlivě ukecaný a jeho žena mu jednou říká, prosím tě Karle, přijdou sem návštěva, přijdou sem tvoji kamarádi, architekti, ty když se rozjedeš, ty nevíš kdy přestat, sleduj mě. Já, až se začnu takhle drbat za uchem, tak budeš vědět, že máš přestat, anebo ubrat. Tak prosím tě, mám spol, nebudu, nech to být. No a skutečně přišli kamarádi a on se opravdu rozpovídal, oni mu řekli, čeče, Karle, ty teď projektuješ nějaký úžasný barák. On říkal, no kluci, kdybyste viděli, co já tam dělám. Já jsem tam vyprojektoval, kluci, takovou halu, ta je 40 metrů dlouhá. A teď podívá na tu ženu a ona bych tak dělá, říká, no a 2 metry široká. Thank you.
já mám Petrovi závidím, protože on sice ukecanej je, tak to je pravda, ale vždycky si vzpomene na nějaký takovýhle zážitek nebo na vtip, to je náš největší žertér. A už manček. Dostanete slovo v zápětí. Blíží se večer a přeaktivní Vítek najednou překvapí. Dneska se rád natáhnu. Nebo časně po probuzení. Mami, já už chci vstávat. A co chceš takhle brzo dělat? Lenošit. V divadle stále velmi často hrajete. Kdy a jak odpočíváte? No, já vždycky jsem říkal, já odpočívám při tom, když dělám něco jiného. Ale není to teď už tak úplně pravda, protože jak ta léta přibývají, tak skutečně jsem přišel na to, že není marné si po obědě, ne hned, ne bezprostředně, ale řekněme tak za hodinku po obědě se na chviličku natáhnout. Někdy je ta chvilička delší, než by měla být, ale zjišťuju, že to je docela dobrá praxe. A tak to začínám pěstovat. Já odpočívat nemůžu, protože moje žena pořád něco dělá. A mě je blbý, když ona doma něco dělá, i abych já si lehnul. Ale já nevím, já si vždycky něco, prostě vyberu nějakou práci, která mě baví. Já mám strašně rád, já, Emane, prosím tě, to, co děláš ty, to já bych se zbláznil. Já bych to rozsekal za 10 minut. Ale já mám rád práci, když trvá jeden den. Čili, když mě, teď mě třeba mám, teď mám za úkol natřít střechu. Jo? Máme takovou, mám takovou mírně rovnou střechu, která už začíná reznout, což nám říkal televizní oprava, říkal, už byste tu střechu měli natřít. Já už jsem koupil ty štětce, ten váleček, barvu. Mě se na tu střechu nechce. A já jsem mojí ženě řekl, ona už mi taky říkala, prosím tě, neblbni, spadneš. A já jsem řekl, já tam na tu střechu nalezu. Čili tohle to je jedna možnost, kdy prostě mě ona požádá, ale já se nějakým takovýmhle způsobem jako vymluvím, že tohle bych dělat neměl. Pak taky nerad dělám doma, takový to domácí kotilství, to taky ne. To nám ta se vyprává, když už o tom mluvíme. Náš kamarád Bořík Pes říkal, čeče, já mám kamaráda a ten přišel na úžasnou věc. Jeho žena furt říká, Karle, hele, tohle by se ještě mělo, tohle ještě mělo, tohle. A on říkal, Boříku, čeče, já jsem si teď pořídil takový ten vysouvací metr, víš? Takový ten pšššš, se vyjede. Já přijdu do kuchyně. Takhle? Takhle ho rozvinu. Takhle ho rozvinu na takovou polici. A řeknu, jo, to by šlo. Jdu do garáže, tam si dám lehát. Velikonoce pomlásky. Johanka to zahlédla a radostně zvolala. Cože, dneska budu běhat? Co vám dělá radost? S čím si děláte radost? Já jsem takový jednoduchý. Já pořád čtu. Když si chci udělat radost, tak se hrabu v knížkách nebo v literární encyklopedii nebo málo kdy si pustím hudbu a to mě mrzí. Vždycky si vynadám, že si prostě něco nepustím a radši čučím do písmenek, to mě vysvětlete. No ale je to tak. Tak já si dělám radost taky, že třeba lépem střihám ty svoje koláže. Fotky už nedělám, teda fotím samozřejmě, ale už si je doma nedělám, už na to mám lidi. Mám na to laboratoř a lidi, protože já většinou fotím ještě na normální kinofilm, černobílej.
Ale když si chci opravdu udělat radost, a to je, já jsem sběratel všeho, ale nejvíce fotoaparátu, takže já když si chci udělat opravdu velkou radost, tak do nějakého takového, nejlepší je vetešnictví. A koupím si tam nějaký foťák, už jich mám doma asi 630. Můj syn má teď období Karla IV. Jednoho odpoledne na výletě Vítek prohlásil. Kdybych si na Karla IV. Hrál už od rána, mohl jsem teď už jet na korunovaci. Děti si hrály na bitvu za krále Karla IV. Vítek měl na hlavě svůj klobouček. Když vešli do kuchyně, ptám se. Víťo, proč máš na hlavě klobouk, když jsi uvnitř? Vítek, to není klobouk, to je přilba. Já, a proč máš na hlavě přilbu? Vítek s opovržením. Ti vesničani nic neví. Jaké máte zkušenosti s vesničany vy, například ze svých zájezdů s divadlem a tak podobně? Vesničany, no my přímo na vesnicích ani tak nehrajeme. Spíš hrajeme ve větších obcích, ano, ale já mám s vesničany s dechovkou dobré zkušenosti, protože oni jsou za to vděční, že prostě třeba do mé rodné obce Pohoří, která má asi 600 obyvatel, tak když tam přijede špičková kapela z Prahy v létě, tak všichni jsou rádi, no. A pak se mnou baví o tom, přicházejí, já si vzpomínám, protože některé znám z dětství, ty nejstarší. Je to všechno prýma. Já na venkově jsem rád, já jsem tam vlastně, ty nejkrásnější zážitky z dětství mám od babičky s dědečkem, protože já jsem to napsal do té knížky Nedělňátko s Alešem Palánem, teda on to napsal, já jsem mu to vyprávěl. Skrz náš dvorek jezdili sedláci a rolníci, tehdy ještě většinou kravaři takzvaní, jezdili na pole a já jsem jim otvíral bránu, jednak tu z ulice, jednak tu na humna, a připadal jsem si tehdy hrozně důležitý a moc rád jsem čuchal jak koně voní, protože oni nepáchnou, oni voní. Já nevím, já, když jsem byl malý, tak jsme měli v Oslově u Písku takovou strašně pěknou prýma tetičku a Aničku a ona už byla vdova a my jsme k ní jezdili pro vejce a pro máslo a Anička vždycky upekla buchty, já mám nejradši makový buchty, takový ty kariky. A já jsem, a jednou mi řekl, že ona mě měla strašně ráda, já jsem byl ten nejmladší vnuk. Nechceš tady se mnou spát někdy? A já jsem řekl, tak jo, tak jsem. A skutečně, ale spal jsem tam jen jednu noc, protože ona měla strašně obrovský peřiny. A já jsem se málem v té posteli dusil a rodiče přijeli druhý den a já jsem říkal, mám, já už tady nechci být, to je strašný. Ona měla takový ty peřiny nastlaný až do stropu. A mě ty peřiny z té sednice z toho odradily, ale jinak jsme tam jezdili pořád dlouho, až teta umřela. Teď už se, tuhle jsem měl kolem a říkal jsem si, kdo asi tenhle tu chalupu, ten statek má. Byli tam nějaký dva starší lidi, říkal, my jsme to koupili a už je zase od někoho jiného. Já mám na ten baráček pořád hezký vzpomínky, ale oni to už teď předělali v takovou moderní chalupu a to už není on prostě. Já jsem si vzpomněl, když jsi mluvil o buchtách, že jsem údajně, tedy já jsem to nezažil sám, ale v rodině se to tradovalo, že jsme měli takovou tetu, která přinesla návštěvě na stůl pekáč buchet, nebo pekáč, možná, že už to měla na nějakém tácu, to nevím. A řekla, berte si. A nikdo si nebral, protože u nás ve východních Čechách, já nevím, jestli je to tady taky tak,
když se nepobízí třikrát, tak si všichni se ostýchají si vzít. No, zkrátka nikdo si nebral, ona nepobízela a na nějaké hodině řekla, no tak ty buchty, vy jste si nevzali, měli jste si vzít a zase vůbec. Když Milan mluví o těch buchtách, já nevím, jestli to není zbytečné. My jsme se jednou na zájezdu pohádali téměř do krve, z jaký strany se cukrují buchty. Genia Rulena tvrdil, když se pečou buchty, tak z jedné strany dole toho pekáče, tak jsou ty buchty rovný, takový ty tmavohněný. A on říkal, takhle když se ty buchty udělají a sypou se na to takový to co je nahoře. Na to oblí. Tato oblí. U nás v jižních Čechách se vždycky z toho pekáče vyklopili a cukruje se to na tu rovnou tmavou část. No, to v životě jsem to neviděl. Taková blbost. A víš, že ze Strakonic. On je ze Strakonic. Je to blbost. Když máte bábovku, tak ta bábovka se taky cukruje z té strany, kde je v to přiznali, ale naše babička a moje žena, když upeče buchty, tak to vždycky cukruju. Já taky tak. Tak. Nejlepší je to necukrovat. Jednou jsem přišla na to, že moje dvě děti ty role Karla IV. A jeho první ženy Blanky berou nějak moc vážně. Najednou je slyším, jak povídají. Vítek k Johance. Blanko, ty se zbláznila. Tříletá Johanka mu odpovídá. Karole, ale já ty pastelky fakt potřebuji. Jdem na to. Děti se praly. Já. Přestaňte, takhle se mydlí Karel IV. S Blankou. Narážela jsem na to, že ještě včera byli milující manželé. Víte, takhle se mydlí Karel IV. S Angličanama. Na co jste si hráli rádi jako vy, když jste byli malí? Já na cirkus. Měl jsem bič, lítal jsem po zahradě, sám nad sebou jsem práskal, říkal jsem si sisi, sisi, tak se jmenoval ten kuň a to bylo vůbec nejlepší. Já jsem totiž jako kluk chtěl být ředitelem cirkusu, ale hned ředitelem, protože ten měl ten bič a ty koně cvičil. Pak jsem vyžebral u té babičky, jsem měl takový žebříňáček malý, tam jsem naskládal tyče od jiřin, ty byly dlouhé, to jsem takhle opřel o stodolu, o zeď, přesto jsem hodil nějaké plachty nebo látku, ale tvářil jsem se, že mám cirkus. Vůbec mě nevadilo, že nebyl kulatej, že nebyl vysokej. Prostě byla to jenom takový přístřešek a já byl šťastný, že jsem ředitel. No já když jsem byl malej, jako věc velký jsem si už pak nehrál, ale teď si hraju už zase rád. Já si kolikrát u benzínové pumpy koupím a moje žena si říká, koupím autíčko si to. Když se dívám na televizi, jak si takhle s nimi jezdím. A už mi i moje vnouče se mi dávají autíčko. Teď ten můj 20, tak jenom si nehrajou, prosím tě, on si to všechno. A když jsem byl malý, tak my jsme bydali v Písku na Kolárce a vedle nás byla autoopravna pana Supa. A tam bydleli ještě dva kluci z vedlejšího baráku a my jsme tu ohradu, ty autoopravny, milovali, protože to bylo po válce a tam byly natahaný takový, tam byl třeba takový ten hakl, jestli víte, co to je, ten transporter, ten hakl jako byl v obecní škole
A my jsme si v tom haklu hráli celý dny, že to mělo volant, to mělo, to nemělo motor, to mělo, ještě to mělo pásy. A takhle my jsme se to, a já jsem vždycky přelez přes ten plot, a maminka Venčanová mě už přivolala, jsem se přelez přes, a už jsme měli každý v tom, a teď jsme se, vždycky jsme se přeli o to, kdo bude řídit tím pravým volantem. A pak jsem já, ten volant mě takový, jsme doma měli takovou stoličku od piana, a to byl ten můj volant. To mě připomíná, když jsem byl hodně malý, ještě asi před školou, tak jsem si zase hrál na pana Pejskara. Pan Pejskar byl v Opočně autodopravce, který vozil, měl nákladní auta a vozil nejrůznější náklady a to auto strašně pěkně vrčelo, že jo. A já jsem v kuchyni, jsme měli skříňku nízkou, tak jsem otevřel ta dvířka na jednu stranu, na druhou stranu, na malou stoličku jsem si sedl mezi ně a dělal jsem... To mě přepomnělo, viděli jste jistě, jak si hraje kokopta? No, jo. Na autobus, tak to mě byl velmi sympatický. To měl vypracovat. Každý bezkluk by měl mít doma volant. Kdyby se někdo chtěl stát hercem divadla Járy Cimrmana, asi nejlepším receptem je stát se nejdřív pomocnou silou kulisákem. Jak se ale člověk může dostat k takovému to atraktivnímu zaměstnání? Jak se schání nový kulisáci k vám do divadla? No, my už teď žádné nescháníme, ale dřív, oni se schánili navzájem za sebou. Ano, no ti, co přišli ze začátku, tak zase někoho znali a tak se to zvolna obměňovalo a narůstalo. Takých pár odešlo už, ale takhle to je. Já mám ještě, jak se ty naši kulisáci nabalovali? To byli známí. Já si pamatuju, když divadlo začítalo, jestli si pamatuješ, když režírovala Helena Filipová. No, já pak by ne. Tak nám jednou Helena vyprávila, že se jí někdo volá a volá, říká, prosím vás, slyšela jsem, že jste založili nové divadlo a že scháníte kulisáky. A ona říkala, ano, ano. A vy byste chtěl? On říkal, no já bych strašně rád. On říkal, tak jestli máte doma nějakou kulisu, tak ji vemte s sebou. Už tady padlo také zmínka o filmových rolích. Mám za to, že v té anketě se to asi zmínilo. Co byste si tak tipli, když o panu Brucknerovi tady bylo řečeno, že je neherec, amatér. V kolika asi tak filmech hrál, když je ten neherec? A v kolika filmech pan Milan Čepelka? To bude nepoměr. Já vám přečtu seznamy. Pan Milan Čepelka, aspoň to, co jsem našla, možná, že to jsou neúplné seznamy, ne, nebo nějaké přesné. Já myslím, že budou úplné, protože to je prostě. Takže u pana Čepelky. Tatínek, Stůj nebo se netrefím, Báječná léta pod psa, Nejistá sezóna a Na samotě u lesa Hlas z rozhlasu. Jo, to souhlasí, až na to Stůj nebo se netrefím, protože tam nehraju. A scénář. Jsme napsali si jako Šebákem jenom scénář. Ale přidám, ještě jsem s Honzou Hrabětou se jednou nechal ukecat, teda respektive panem režisérem jsem se nechal ukecat, protože když mě řekl, že v tom bude hrát Honza Hraběta, že to bude se točit o Velikonocích a my jsme zrovna měli dostat návštěvu. Tak jsem říkal, to se mi hodí. A tak jsme hráli v jedné takové televizní povídce dva bráchy, kteří, myslím, čert už ví, o čem to vlastně bylo. Bylo to na sněhu a na nějaké chalupě horské a koukali jsme oba po jedné ženské, navzájem jsme na sebe žárlili a pak jsme zmrzli. To byla pohledka.
tom jsem ještě hrál, ale jak se to jmenovalo, to už nevím. A ještě, když jsme tady zmínili ten jeden scénář, ale taky stojíte asi za nějakými rozhlasovými pořady. No, z rozhlase toho bylo, no, to se nedá vůbec počítat. Dlouhodobě jste spolupracoval na pořadu Meteor, ten vás tady hodně bavil. Tam jsem psal i pod jinými jmény, když jsem nesměl, protože zkrátka jsem tam měl dobré známé a ti věděli, že mě to baví, tak mě tu práci dávali během těch 70. let, to bylo nejhorší. A mnoho, pak jsem měl pořady po češtině a s písničkami a všechno možné. Opravdu hodně. To jsou stovky a stovky relací, které takhle vzniknou, odezní, jsou pryč, ale docela rád na to vzpomínám. To ještě nebyly žádné snahy třeba z archivu vydat to nějak souborně na CDčku, třeba nějaké pořady o češtině nebo z tvorby Milany Čepelky? Takové snahy jsem nezaznamenal. Mám dokonce za to, že já vím, že když jsem dělal pořad Přistihnem se na švestkách, což byl pořad mířený přímo do mezirozhlasové pracovníky. Já jsem chytal z vysílání chyby proti českému jazyku pro hřešky, natočil jsem si tu příslušnou část a pak jsem to pustil a útočil jsem na toho hříšníka. Bylo to střílení do vlastních řad a nebylo to vítáno samozřejmě těmi hříšníky. A vím, že jsem jednou takhle vyšel z budovy rozhlasu na Vinohradské třídě a šel zrovna tenkrát, byl ředitelem Ježek, vlastně byl Ježek, a dali jsme se do řeči, šli jsme takhle směrem k metru a on říkal, vy děláte to, to přistihneme se na Hruškách. Já jsem říkal, na Švestkách. A já jsem říkal, no, a máte něco proti tomu, pane řediteli? A on říkal, no já ne, ale okolo slyším, že to není dobře střílet do vlastních řad. Ale víte co? Dělejte to, je to potřeba. No, tak jsem přestal. A nyní seznam filmů, kde hrál pan Petr. No, hrál, bude velký. To je nadsazený slovo, hrál. To byly no, takové čurdy. Jedna, že kde jste hrál titulní roli, to je asi hodně známé. Ano, titulní roli jsem hrál. Jednu titulní roli a to je Jáchyma hodil do stvě. Tam se dám předtitulní dokonce. Předtitulní roli. Předtitulní a pak už jsem tam vůbec nebyl. Takže čtu seznam. Jestli chcete někdo, to můžete počítat. Postrništi Bos, Vratné lahve, Obsluhoval jsem anglického krále, Tatínek, Lotrando a Zubejda, Kačenka a zase ta strašidla. No já to ani nepamatuji. Ochotnického herce Komořinu jste tam. Obecná škola, tam řidiče autobusu, no. Žebrácká opera, aha. Četníka, ano. Prokletí domu Hajnů, řidiče ano. Filipa, Pantau, to mě překvapilo. Ano, to nevím, že to byl Pantau. Ano, že to byl Pantau. Nejistá sezóna, Černá punčocha, Veselé Vánoce přejí Chobotnice, to mě taky překvapilo. Tam jste hrál dispečera. Vesničková středisková, známý družstevník Duda, Rozpuštěný a vypuštěný, Kraj bych osmí podezřelý. Slavnosti Sněženek, další známá postava, Traktorista Janeček, Jára Cimrman ležící spící, Vynálezce turbiny Viktor Kaplan, Kulový blesk Mirek Pivoňka, Adéla ještě nevečeřela, Na samotě u lesa, prodavač v kovomatu, taky velice milá postava. A těžká role. Marečku, podejte mi pero, Famfula, Kroubův spolupracovník. Teď přijde ta titulní role, předtitulková, Jáchyme hodil do stroje, manipulátor Jáchy. To byla moje první filmová role. Rok 74. Hned titul. A 30 panen a Pythagoras. Ano, ano.
A teď jste říkal, že Jáchyme hoňho do stroje byla vaše první, to je 74, no, já mám ono, ono to bylo, to, no, to bylo taky, ale to já jsem nepovažoval nějak za roli, ale tohle to se byla první hra, která se točila opravdu jako na Barandově a za který jsem dost, skutečně dostal honorář. Těch asi 120 korun. Je ten seznam celý? Nebo? Já myslím, že jo. Počítal jste to někdo? 24? Je to možné. Ještě dýchající námořník. No, ještě dýchající námořník, a to nevím, jak se ten film jmenuje, ale já už teďko, mě se teďko rozhlasil pan Kroc ptal, máte někam namířeno, a já jsem říkal, já ne. Já mám totiž několik svých rodinných příslušníků, v tomhle moje dcera je produkční, můj vnuk Ostří na Nově, moje dcera je filmová střihačka, teď učí na filmové škole a já už prostě nechci, protože ono to vyžaduje určitý věc. Jednak musíte brzy vstávat, protože teď se točí úsporně, čili vy už na tom place musíte být v 7, a když se třeba na vás dostane až ve 2, tak už tam musíte být v 7, oni vás se vás připraví a to nemůžu. Potom učit se role, který jeden den musíte umět špalek a druhý den už ho vůbec nemusíte umět. To už je na můj mozek, taková je nápor, že to prostě bych neměl. Je pravda, že mám několik vybraných režisérů, kteří kdyby mě řekli, tak bych u nich hrál i zadarmo. A můžu vám je jmenovat, teď mi bohužel umřel Miloš Forman, potom netočí Jiří Mencel, ale hrál bych u Honzy Svěráka, hrál bych u Karla Smička, u kterých jsem hrál spoustu. To tam taky nebylo, to bylo jenom vše pro firmu, ještě tam chybí. Televizní takový hezký. Poláčkovi věci, já miluju Poláčkovinu. A říkám si, já vlastně Honzu Svěráka, Karla Smička bych bral jako režiséra a Woody Elena, a ten mě ještě nevolal. Ale pak mi tuhle můj vnuk, který dělá na Nově, říkal, dědo, prosím tě, byla by tady pro tebe taková, budeš hrát jenom nějakého osobního znáce. A já jsem řekl, ne, Péťo. On dělá v tom seriálu, já nevím, jestli se to jmenuje Nemocnice na Krtné, Ordinace někde. Ordinace. A já jsem říkal, jediná role, která by pro mě byla, je 20 natáčecích dnů, pacient v umělém spánku. Nyní dáme prostor publiku. Máte někdo nějaký dotaz? Pokud ano, já bych k vám přišla s mikrofonem. Už jsme to řekli tolik. Já k vám přijdu, protože role záznamu potřebujeme. Dobrý večer, tady obrovány protagonisty. Já jsem si chtěl zeptat asi tak 15-20 let zpátky. To pane Brucknere vyhrál ve světu motoru v Kutřík. Vyhrál, ano. Asi jste ho užíval vy osobně? No já vám o skutru řeknu zajímavou věc. Já jsem něco ve světě motoru vyplnil a najednou mi volá kamarád, že jsem vyhrál skutra. Piáčo, takový modrý. Já jsem si pro něj byl, bylo to slavnostně, předávali to někde v Hradci. Já jsem měl trošku, mě mrzelo, že jsem nevyhrál první cenu, což bylo auto, jo. A přivezli mě ho domů a já jsem ho ještě s mým synem asi snad 50krát startovali a on vždycky chcípnul. Tak jsme ho odlezli do Opravny. A tam zjistili, že se tam skondenzovala v karburátoru voda, že byl plný vody. Takže já jsem z té Opravny, což bylo asi kilometr, dojel k sobě domů a v divadle jsem řekl, že mám skutra Vašku Kotkovi, že bych ho prodal. Protože jsme potřebovali udělat na baráku znovu střechu. Takže já jsem ho prodal naší agentuře, který ho měli jako služební vozidlo. A když se mi ptali, jednou jsem ještě redakce tady říkal, že prosím vás, máte ještě toho skutra? Říkal, ne, já ho mám na střeše.
já jsem za něj dostal 50 tisíc a tím jsme pokryli střechu. Krásný. Ano, takže skutr, ale dneska bych docela, ale já bych si na něj netrouk. Jste říkal, že jste takový technický typ, ten au. Ale auta mám rád, ty mají 4 kola střechu, ale skutr to nebyl, to bych se asi zapil. Pak bych měl ještě dotaz na pana Šipelku. Ano. Já myslím, že to skutečnost nebo jenom novinářská chna, že ve filmu Kulový plesk jste měl původně hrát psychologa pana Knotka, který byl obsazen panem Abrahamem. No, to je pravda, ne, měl hrát, ale Láďa Smoljak mě to skutečně nabídl v Kulovém plesku, já si myslím, ne, to bylo, nebo jo. Já nevím, buď v Kulovém blesku, nebo ve Vrchní prchni jsem skutečně mohl hrát hlavní roli, kdybych si na to býval troufnul a kdybych to neodmít. Protože já jsem po zkušenostech z toho Jáchyme, kde jsem hrál toho tlumočníka, překladatele japonského, tak jsem prostě se rozhodl, že pokud možno už jsem s filmováním skončil. Protože jak mě tam hodili po těch schodech nahoru dolů a já měl přitom mluvit japonsky nebo co, tak zkrátka mě to bavilo velice silně a říkal jsem si, u toho filmu to je jako na vojně, tam se jenom brbne a čeká. A tak jsem to dodržel víceméně, že jsem skutečně jenom, když jsem byl přemluven, nebo zkrátka, když byla nejistá sezona, když se točila o našem divadle a oni mě tam kluci z tohoto důvodu nenapsali, protože jsem nechtěl hrát ve filmech, tak jsem zase zaprotestoval, říkám, no ale pozor, když tohle je o našem divadle, tak tam já bejt chci. A tak to tak vyšlo, že jsem hrál Vondrušku, nikoli sebe, zatímco všichni ostatní hráli sebe. Proto ten film je sice moc pěkný, ale já ho zrovna nemiluju. Miloň hrál Vondrušku, protože teď už o něm to můžeme říct. Pavel Vondruška trošku se urazil. Jo, on se urazil hodně. Protože on má bráchu, kterému, měl bráchu, kterému podobně a on ho tam chtěl prosadit. A to se nepovedlo. A protože on profesionální hudebník, dirigent orchestru Činohry Národního divadla, se měl jmenovat Vrzal. A on se urazil. A jestli bych ještě na pana Čepelku mohl mít jeden dotaz, jak jste mluvil, že teda jste rodák z Opočenska. No. Jestli se na Opočence každý rok koná setkání sokolníků, ano. Jak se také účastníte? No bohužel ne, jak víte, tak jsem do Sokola přišel jenom jednou. je blbej vtip. Ne, nezúčastňuju, protože je to v říjnu a to my už jsme v plné sezóně a jsme v Praze zapřežení v divadle. Mrzí mě to, protože to musí být velmi zajímavé a Opočno je v tu chvíli plné cizinců a sokolů a kláňat a já nevím čeho všeho. Bylo by to jistě prýma, ale bohužel. Děkuju. Ještě někdo? Tady je všedu. Tady Eman by měl. Já bych vám to půjčil. Tady někdo je? Ano, povídejte. Vy jste zmínil Woodyho Allena. Počet? Woodyho Allena jste zmínil. Ano, ano. Tak jeho filmy, některé třeba celý, nebo sebe, Prachy a zmysl, nepřijde vám to, že trochu, to je takový cinemanovský humor? No, trošku je. Myslíte, že slyšel Woody Allen o Cinemanovi? To nevím, jestli... Já bych řekla, že spolupracuje s Járou Cinemanovi. Já nevím, jestli slyšel o Cinemanovi, ale je to pravda. Je to trošku takový jako říznutý cinemanovštinou. Někdo tvrdí, že Woody... Mě můj kamarád Karel Čabrádek z Písku, to je scénarista, který mi řekl, já Woody Allena nemůžu, protože on je moc ukecaný. Málo akční, hodně ukecaný, což je pravda, ale já
zase nemám třeba rád akční filmy a mám rád ukecaný. Jo, a ten mě se nedivím. Co? Že se nedivím. A ten Woody Allen je trošku, je to trošku, jo, no. Ale zase, říkali nám Menclovi, oni byli, když měl Jirka Mencl narozeniny 75, tak mu jeho žena zprostředkovala setkání večeři s Woody Allenem v New Yorku. A oni přijeli tak zklamaný, že říkali, nejnudnější večeři jsme nezažili. No. On bude asi pěkný pavouk takový. Tady je ještě jeden dotaz. Jestli si vzpomíná, a pokud si vzpomíná, tak jak, na rozhlasovou hitparádu zpěvných tak už je z nabitýlku. To víte, že si vzpomínám, to byla naše labutí píseň, kdy jsme v 69. roce prostě dali v rozhlase výpověď na... Bylo jasné, že by nás stejně vyhodili, tak jsme ještě jako externisti už se Zdeňkem Svirákem dělali těch 6 na vidílku. To vymyslel Olda Unger, který s námi jednak hrál divadlo a jednak byl také rozhlasovým redaktorem v redakci pro vědu a vědu a taky dělal Meteor, ano, ten mě vlastně do Meteoru přivedl. No a tak jsme si dělali legraci, takovou příjemnou, myslím, legraci z těch hitparád písničkových, že jsme zkrátka Kanáři a Slavíci a Strnadi tam zpívali a byla z toho taková rozhlasová soutěž, houpačka vlastně. Ale to víte, že jo, no a pak nám hned zakázali dát pak hned přístup přímo přes práh rozhlasu, ale to nebylo kvůli tomu 6 na vidílku, to bylo kvůli jiným důvodům. Teď dáme slovo panu spolužákovi Petra Brucknera. Já to překřiším. Ne, to není mluvno, já nevím, jestli jsme někdy probírali na sraze. No. Že já osobně jsem se setkal s Jarou Cimrmanem. To ne, to jsi nám neříkal. Ne, na mou duši, já dělám turistiku a jednou jsem šel ze Řevnice do Mníšku pod Brdy a najednou v lese vystoupil skřový chlap, pumpky hnědý, šiltovku. Já když ho viděl, tak jsem skoval hodinky do kapsy, protože jsem se bál, aby mě nesebral. Pod Monkou jsem strčil do trenýrek a on ke mně přišel a povídá, nebojte se mě, já se jmenuji Jaromír Pokojský. Jaromír Pokojský. A já povídám, jak se dostanu do Prahy, to je, asi jsem mu chtěl říct pěšky, abych naznačil, že nemám jako na cestu. No a on povídá, já vás vyvedu. Tak jsme šli jako směrem na Řitku a on mě vyprávěl všelijaký zážitky z cest a mimo jiný tam mluvil o cestě na severní pól a on povídá, my když jsme jeli na ten severní pól, tak jsme šetřili místem, tak jsem si našroubal vývrtku do lahve, sundali jsme nálepky z konzerv, aby to tolik nevážilo, tak jsme nevěděli, kde co máme. No a já potom jsem se dočet, že on vlastně to byl Jara Cimrman. Tak Evane, to nevím, jestli no. Je pravda tohle, ale jestli jsi to teda vymyslel. Ne, Peťo, tak aby byla legrace. Já musím, Emana, je možná, že vy víte, co on dělá, ale já to teda obdivuju, protože já bych to trpělivost neměl, člověče. Napřed to musí vypít. No, napřed, hele, kdyby jsi potřeboval, tak já ti prázdný dodám. Ale prosím vás, jestli vás to zajímá, tak já ve volném čase stavím modely do lahví. Do flašek. Prostě je to hezká zábava, jak jste se bavili o tom, koho co baví, no tak já, když nemám co dělat, tak
stavím moderní vlaky, když vidím, co lidi promailujou, pro, tak si ano, říkám, to je lepší něco dělat. Co vypijou všechno? To jsou dost časté otázky, jestli jsem to všechno vypil, ty lahve, a já povídám všechno a něco dvakrát, protože si ty modely někdy dělám dvakrát, jo. Ne, ale není to pravda, protože jedna paní povídá, no, pane Voda, taky se ptala, jestli jsem to všechno vypil, a ona říká, no, vy aspoň do těch hlaví něco dáte, ale můj starý vyžere flašku vodky a neudělá nic. Ještě nějaký dotaz? Tak já ještě přijdu. Dobrý večer. Nejprve bych vás, pánové, chtěl pozdravit a poděkovat za velice milé, přátelské a lidské setkání. Opravdu jste nás, myslím si, a mluvím za všechny diváky, naplnili příjemným dojmem. A otázka na vás. Vaše divadlo je vyhlášené tím, že všechny ženské role hrají muži. A vy jste výrazní představitelé právě ženských rolí. A chci se vás zeptat, co to s váma dělá, jestli ten pro vás těžší zahrát mužskou nebo ženskou roli. Ta ženská je samozřejmě vděčnější, to se nedá nic dělat. Jednodušší. Hlavně to s náma nedělá nic. Ale děláme to rádi, víte. Děláme to rádi a třeba, když dohrajeme, to hrajeme s Milojem taky, když hrajeme šestku, tak já nevím, jestli to děláš nakonec, taky, když jsme ještě, my se všetně slíkáme a třeba tam přijdou diváci, jestli bychom se s nima neměli vyfotit a neměli podepsat a to. A já si s vámi nechávám ten kostým, když přijde nějaká slečna, řeknu, prosím vás, rád se vám podepíšu, ale musíte mi nejdřív rozepnout tu prsek. Takže ženské role jsou, je to dobrý. Která se ti hraje nejlíp? Nejlíp? No nejlíp je to Marná sláva, Matka Žílová. Já byla první a tudíž ano. My jsme její synové a je to opravdu naše mamka. Mně se nejlíp hraje ta Jenny se švestky, což je suprašetka a je to vlastně napůl ženská a napůl chlap. A je to takový jako pěkný, tam si užiju, no. A tu poprsenku tam mám taky. Ne? Ještě nějaký dotaz? Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, do vašeho divadla je poměrně obtížné sehnat lístky. Ano. A to neříkám, že bych chtěl zeptat. Ale jak to divadlo je malý. A jestli jste někdy uvažovali o tom zájmu, který je obrovský, přestupili na nějaký větší divadlo? Promluv. Jo. Kdybychom nějaký takový divadlo měli, já si myslím, že tohleto divadlo je ideální, protože... Taky tak si myslím. Protože... 240. Jakou má kapacitu? Ve velkém... 240 míst. Ve velkém divadle bychom se brzy vyčerpali. Když to takhle až po těchto hrstičkách chodí nám lidi, tak a chodí co nejdýl. Ale my dovedeme naplnit třeba, my když hrajeme v Ostravě, to je zajímavý, ostravský publikum je úžasný, tak prodáme za dva dny to divadlo Bezručovo a to je 600 míst, čili během dvou dní nás vidí 1200 lidí. No to v Havířově a tam ale těch to, velkých, tam je jich ještě... To jsou takový ty kulturáky obrovský. Ale není to ono pro nás, protože zaprvé musíme víc křičet, tím se ztrácí přirozenost výrazu, není nad naše divadlo 250-240 lidí je skutečně pro nás ideální. Akorát. Ještě nějaký dotaz? Přijdeme taky domů, že jo?
měl na pane Čipelku prosbu. Vy jste říkal, když zaplatí diváci, takže zaspíváte. My jsme teda... Ne, skleničky sklené, o jak je mé srdce, o jak je mé srdce vlažené. Nejdby mé lističky z umělé hodičky, už mi nepadáte, už mi nepadáte z ručičky, ej z ručičky. Já ještě něco prozradím, to až Miloň vůbec neví, protože ty seš na jevišti. Ona naše mamka, když je na jevišti, je tam s taťkou, tak my, synové, čekáme portále za dveřma, až si nás tam vyvolají, že jo, zhodíme, jdeme tam do písku. Načež naše mamka dospívá tuto píseň, to tam rozdá takhle ty bystičky, a jak to dospívá, tak uděláš takový pohyb. Tak. Jo, jo. Tak. Já to řeknu, jak my to říkáme tam mezi sebou, kde jsem je já, Honza Hraběta a třeba Zdeněk, že já jsem říkal, no tak to je v prvnili tohleto. Kyčelní humor a my už tam nemusíme. Já vám moc krát děkuju. Zvlášť za ten poslední dotaz, protože já jsem se neodvažovala o to požádat, ale měla jsem touhu, protože toto je, musím se přiznat, nejoblíbenější moment ze všech divadelních her divadla Járy Cimrmana. A konkrétně i tato píseň a konkrétně i tento pohyb kyčelí. Kyčelní humor. Takže ještě jeden dotaz. Ten dotaz souvisí s tím pohybem uměleckým takovým. Jestli pak víte, odkud je Miss World, to jsem se dozvěděl včera. Současná. Opočná. No, takže ale Kuchařová, tak jestli náhodou nejste jí předek. Ne. Musím říct, že se ani neznám. Měli byste se poznat. Ona je teď fuč pořád. Jestli teda to jsou všechny dotazy, tak já bych zakončila tento krásný podvečer. Už jsme to zakončili zpěvem. Děkuji, tak ještě třešínku na dvě. Děkuji vám všem, že jste sem vážili cestu. Děkuji panu Brucknerovi, panu Čepelkovi za příjemně strávený podvečer, za nádherně naplněné 13. více hlasy. A já bych to zakončila dvěma věcmi. Poslední hláška. Obsazený záchod na Den dětí. Vítek tam ale nutně potřeboval. Já se počůrám na Den dětí, já se zrovna počůrám. Proč by se Vítku počůral, vždyť už jsi velký kluk? Protože nejsem trvalka. Divadlo Járy Cimrmana a všichni, kdo se na něm podílí, trvalky jsou, trvalky zůstanou. Můžeme s tím nesouhlasit, můžeme o tom vést spory, ale to je tak všechno, co se o tom dá dělat, co se s tím dá dělat. Takže tímto končí 13. více hlasy. Můžeme vás pozvat ještě na letošní záříové a listopadové. V září sem přijede pan Jiří Žáček s Janem Hodňanským a v listopadu přijede Jiří Smrš a Jan Burian. Jiří Smrš z nedalekého Písku. A já jsem se zrovna před těmito více hlasy dozvěděla, že pan Petr Bruckner
je strýc Jiřího Smrže. Já jsem jeho pravý strýc. Takže se máte stále na co těšit. Září, listopad. Hezký večer.